Zdravíme všechny z Matějské poutě, první přípravné video. Jdeme na to. Upozornění: video je ve špatné kvalitě, bylo točeno na telefon a informace o atrakcích jsou chybné, takže hned nemusíte psát kritiku do komentářů a taky přípravné video točím teprve podruhé. Atrakce Ruské kolo přijíždí na Matějskou pouť. Bohužel před námi jeli dva návěsy, ale ty jsem nestihl natočit. Zde se nachází první atrakce, řetízkový kolotoč za 50 korun. A jdeme dál. Stánky. Takže tamhle se nám nachází atrakce Ruské kolo, holandská atrakce, 60 metrů, jestli se nemýlím. Měl by být z Německa a už je tady. Takže tady máme ruské kolo a můžeme jít dál. Tak a tady máme ještě české atrakce a tady se nachází dětské houpačky. Tady máme autodrom. Autodrom tady máme. Tady máme vláček dětský. A tady už, jestli se nemýlím, ano, tady jsou nějaké součásti k tomu. Tady máme tobogán od Funhouse, takže tady bude český Funhouse. Jestli se nemýlím, je to Funhouse Hotel Transylvánie. Takže ten tady máme a tady má tobogán. A tamhle ještě je dětský řetízkový kolotoč. Tak zatím máme holandskou uličku prázdnou. Jediná holandská atrakce, jestli se nemýlím, je to ruské kolo, ale to v holandské uličce nestálo minulý rok, takže holandská ulička je stále prázdná. Dejte like a odběr.